Takže čau lidi, já jsem Matez a vítám vás ještě u čtvrtého videa z NHL 17, tentokrát to bude zápas proti Somin, neboli hokejisté Trektornur, teď nevím, jak se to přesně řekne, ale je to prostě Finsko, teď mě můžete asi naposunout mikrofonek, tak dobré, a dáme teda začít hru. Jinak bych vám chtěl oznámit, že jsem si nezvyšoval obtížnost, i když vím, že 5-3, 7-0, je to prostě nějaký výkon. Ale vím, že jsme nad Kanadou už prohráli. Myslím, že to bylo kolem 4-1 a nad Běloruskem ještě, nevím, protože to natáčím před zrovna tak 30 minut před tím utkáním, takže fakt nevím. Ale jinak toto video by mělo být již v pondělí, v neděli mělo být Ghosty Icon Wildlands, ale ne z mý sérii, ale z Ondrovy. Protože já jak jsem už říkal v nějakém videu, tak jsem to přenechal Ondrovi, protože mě to moc nebavilo. A ani mi ty střílečky moc nešly, takže mu to šlo úplně líp, jak jsem se na něj koukal, jak mu to pařilo. Protože samozřejmě vysvětlil, co a co, jak se všechno střílí a tak. On to pochopil, že to je úplně stejné jako mafii. Takže on to pochopil. Když jsme si zahráli, Ondra dohrál za jediný den celou hru. I když až pak jsme začali natáčet, protože Ondra se potřeboval rozcvičit. Ale tady už je Jaromír Jágr, může do samostatného úniku. Ježíš, já jsem úplně zapomněl, že mám ovládání skilltip. Ježíš, já jsem trouba. Protože to ovládání skilltip je o něco těžší. Ale když tam máte takový ty pomůcky, jako při zvednutí hůří Y, takže je to, doufám, že vám to nevadí, když tak to napište do komentů. A já to hnedka zruším. Tady Jaromír Jágr. Au. Pojď mu na Jágra. Pojď mu to tam. Škoda, Hanzel se netrefil do puku. Ale jak si jsem jistý, tak proti Finům to už bude o něco těžší. Když proti Kanadě to bylo hodně, ale hodně těžší. Doufám, že nedostanu nějaký blbej gól, jako proti Kanadě ten první, jak jsem si omylem pčikl. Ne. No. A blbej gól teda dostáváme a myslím, že to je Koivu, který nám dává gól. Ale je to teda o hodně těžší, protože my jsme tam měli hodně příležitostí, třeba jak to Jágr neproměnil. To byla hodně dobrá příležitost k tomu, aby jsme dali góla. Ale oni tím Finové uměl vypichávat puky, což já moc neumím. Nahraj. Dobře. Pojď Michalku. Nejdřív mi tam sice Plekanec, ale já to zkusím sám po křídle. To na Michalka, ale tupka raz drží. Teď riskantní rozehrávka, protože tam byl Plekanec. Tady už je Rostýva, který musí bránit. Mika Koivu. Nádherně to vyřešil. Pojď mu dát trošku. A nevadí mi. Sice se netrfil, ale ještě pozor. Výborný skut do střely, ale teď Pavelec. Teď měl co dělat s tím letícím pukem, který ho málem přeletěl. Čiju, to jsem selek, to vám musím přiznat teda. Ne, já teďka nevím, jak se to zruší. Tak, to vystřelí má, jak se to zruší. Tak pojď, Barinka, máš. Pojď. Ne, pojď ještě, Hudler, pojď Jirko. Tyčka. Tak tu Karaska chrání všechno. Buď to jsou obránci nebo útočnice, nebo když už to je skoro za ním, tak ubrání tyčka. Ten má štěstí. Jinak když tak to půjde do prodloužení, to se nic nestane. Toto video bude maximálně o něco delší. Pojď Barinka, pojď mu to tam dát Hullerovi, nevadí. Ale opravdu toto utkání už je o hodně těžší. Pojď mu narazit, dobře. Pojď Eliáši, pojď si. Pojď po křídle, nejíždějte mu tam. Až Frolík mu tam najížděl. Teď jsem se netrefil, to byla škoda. Pozor na něj,
Pozor! Výborný pavelec. Chci se tomu chvíli nahrát, ale nevadí, ale já mu to ještě přiklépl. Prolíkuj, ujeď, ujeď, a ty vystřel. Tukaraz je výborný. Pojď, dobře, pojď mu tam. A tam opět před tou bránkou nikdo není. Ježiš, Korpisalo. Neboli Korpisalo by měl spíš chytat. Nará, ne, město si světa. Pozor, pavelec musí, dobře. A máme tady již konec první třetiny. Já si myslím, že to uteklo hrozně, ale hrozně pro mě rychle. No, to vedení si zasloužilo. Ale jo, zaslouží. I když ty dvě střely dělají dojem, no. Třeba my za ty dvě střely můžeme dát dva góly, že? Pojď. No tak, první střela nevyšla. Gólově. Teď na modrou. Dobře, Barinka se sjíždí. Tady mu Krejčí padl. To nevadí. A oni to mají tak dobře udělaný, že ti Finové i v reálnosti, že oni to mají prostě v tom brankovišti brutálně hráčů. Brutálně myslím, že hodně, jako. A nedá se prostě probít. Ježiš, teď jsem se netrfil. Tak kam to jedeš? Kam to jedeš? Dobře, Kaberle. A pojďme. Pojď, Hudler, pojď. Ne, Paláte, no, ne. A pojď ještě jednou, pojď. Gol, ne. Ty vago, ach jo. Pojď mu dát trošku, dobře jsi mu dal. Teď Palát, ježi, teď se tam srazili dva Češi a Finové. A může jít. Ale Tukaraz drží. Tukaraz má v tomto zápase opravdu formu. Když chytá za Boston Bruins a jinak za Finsko. Jeho národnost. Pojď, tady musí být první Palát. Nebo se ho musel, nevím, bojoval, nevadí, Ristolainen. Miko Koivu, musím se konat, jestli tady nikdo není. Není tam. Dobře, Pavlat, musí. Dobře. Ty bogu, já jsem si dal malém vlastňáka. To ne. Musíme to nějak odčinit. Pojď, zpátky. Dobře, tady je Jaromír Jágr. A ten pojď. A ty pojď. Hrnzele. A pojď. Zasekni. Dobře. Jaromír Jágr to udělal perfektně. Pojď. Gól z první. A Ondřej Paláda, neboli srovnává na 1-1, konečně. Ondřej Paláda dává gól, konečně se nám to podařilo. Slavně se kouknu po, kolik máme střel, my jich musíme mít hodně. Ty vogo, 4, ty vogo. Ty jo, my jsme dali v této třetině z druhé víc střel než v té minule. A to ještě ani není polovina, protože je vidět, že druhé třetiny mám já hodně dobrý. Takže to platí. Špatná rozehrávka. Špatná! Máš. Opět špatná rozehrávka, ale už dobrý. Už jemsky vyváží. Už je našem útočný pásmu. Snažil jsem se tam dát na plekance, ale to neprošlo. Teď Boríček dal Barinka, myslím, že to byl. Dobře, pojď. Škoda, Hemský tam byl v posledním souboji, nebo nevím, jak bych... Slíbřek tam to ještě udržel! Dorážka! Pojď, taky, ne, nemáš, nevadí. Filpola. A pozor na něj. Teď nevím, kdo tam je. Rutu. Imonen. Pozor na něj. Rutu. Výborný pavlec. Ale proč mu to nerozehraješ? Škoda, nevadí. Pojďme do nich. Ne, furt dobrý výsledek proti Finu. Teď Pavlec to zachránil až na golové čáře, nebo nevím, jak bych to jinak řekl. A teď Finové jsou v tlaku, vyhráli v hazování a jsou v tlaku, dobře Eliáš. A Martin Arad už se blíží do našeho útočného pásma, už je tam. Eliáš! Těsně vedle. Pojď. Navadí, ale teď Kaberle.
Si musí dát pozor, protože se jede... Dobry, Finové to nakonec nespasovala. Tady už je Eliáš. To je hokej, který se mi líbí. Nahor dolů. Pojď, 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 pojď. Dobře, Gabriel to ještě zdal. Teď jsme v maličkém tlaku měli, ale teď už ne. Teď už jedou opět Kanaděné. Výborně se vrátil Erat. Voráček. Pojď vystřel. Nevadí, nevyšlo to, nevadí, nevadí. Jokinen. Pozor na Jokinena. Oh, Barkov, Barkov. Výborný Pavlec. Hej, kdyby se dalo prát kvůli tomu, že mi narazil do golmana, tak by jsem se s ním porval. Opravdu vám nelžu, ale kdybych se to dalo, tady by Pavlec zachrání. Pomůže nám s rozehrávkou. A tady už je Jiří Hudler, který je, ale je tady sám. Není tady sám. Tukaraz je opravdu, ale opravdu neskutečný, co v té bráně předvádí. Dobře, dobře. Ještě tady Pavlec a mě zajímá, kolik máme střel. My jich musíme být tak 20 už určitě. 17, to je ani moc. Opět vedou na střely, to nikdy nedělá dobrotu v životě. Pojď, dobře, dobře, dobře. A Voráček už může jít opět do útoku. No, pojď nahraj. Ale zblokovaná přihrávka na Krejčího. Pozor, pozor, Kaberle, to musí zastavit. Nezastavil, pozor. No to na něj. Tak teď už to musí zastavit, ne. Dobře, tady už je. Myslím, že to je Krejčí. Hudler. A pojď si sám. Tak nechod si, nechod si, nechod si. Voráček to zkoušel, zatím to vypadá na remízu. Takže já doufám, že to takhle nebude vypadat moc dlouho. A teď tady podražení a Finové budou mít přesilovku, ale i my v ní umíme zahrozit, neboli poslabení umíme zahrozit, to jsme dokázali. Minulý zápas proti Bělorusku, teď tady palá nějakým pocitu povinnosti. Je se tím pukem. Pozor, pozor, teď prázdná branka Finů. Škoda, že jsme tam nebyli dřív. To by bylo úplně stejná chyba, jako udělal. Pozor, pozor, Leclerc. Pavlec. A my dostáváme gol, tak my jsme byli v tlaku v oslabení a pak to končí takhle. Měli jsme to radši odpalovat ty puky, to je škoda. Nebo to je hodně škoda. A ještě máme hodně času na vyrovnání, třeba teď. Nevyšlo to. Pojď mu, dobře. Nevoráček, dostýval. Pozor, pozor, pozor. Výborně, hezký skok do střeliny, nebojí se. A pojď Voráčku, pojď si. Pojď si kapitáne, pojď si. Bum. Ne. Nesmíme prohrát, my nechceme prohrát. Ne, Tukaras to drží a my to nechcem, chtěl by to nějakou tu bitku vzlat, ale ne, pojď zpátky, nevadí. Teďka Berle musí zastavit aspoň jiného hráčů Finska, teď Frolík může vyvést, pozor, nevyváží, pozor, Granlund, Jokinen, hra to, vrstě tu přihrávku, výborný Pavlec. Jak to? Uka, tam nebylo žádné podražení. Ty vogo. Jako podražení tam bylo, to musím přiznat. Nesmí nám dát góla, nesmí, Pavlec, drž. Musíš to rozehrát, Šmíde, musíš. Dobře, a pojď zkusíme to jít do útoku trošku, zkusíme se nějaký ty setinky načasovat, nebo možná i tu sekundu, no sekunda to byla, byly tak aspoň 10. Granlund, pozor na něj, Vatanen, postavte ten obraný kruh, nebo ten ochranný čtverec, dobře, a Šmíd může vyvést. Možná to jenom tak nastřelím na branku, ani nevystřelím. Teď Eliáš jako obránce musí zastoupit za obránce. Pojď mu. Dobře. Dobře, pojď mu. Máme. Dobře. Ne. Máme, nevadí. Pojďme. Ne. To se mi levilo. Prolík má. A pojď jdem. My jsme v plném počtu.
Dobře. Dobře to dělá Frolík. To je škoda, ještě Eliáš, pojď. Já to minu z takové blízky, tyjo. Pojď ještě jednou. A gól! Patrik Eliáš vyrovnává na 2-2. Tak to je krásná. Krásná střela příklepem. Yes. Ahoj. Yes. Omluvte mě, že jsem říkal ahoj. Výborně, Patrik Eliáš, výborně. Dostal tu příklepem. Bum. Lukáš už po druhé inkasuje. Tak se mi to líbí. Byli jsme opravdu ve velkém tlaku a udělali jsme to tak, aby jsme to vyhráli. Pozor, nesmí. A to je zakázané uvolnění a Finové nesmou vystřídat, když jsou určitě dost. Nebo je, že vůbec nejsou unavení, protože určitě vystřídali. Nebo já bych určitě vystřídal, když jsem dostal gólala. A teď Lechtera, pozor na něj. Koivu, Miko Koivu, Lechtera. Koivu, Pavelec, máš. Dobře, Pavelec, dobře. Tady máme opravdu hodně špatných rozehrávek. A tady Ondřej Palát. Ještě nemáme. Lechtera, Ukonen. Imonen. Lechtera, Imonen. Vyslajnen, Imonen. Dobře. A opět ponechaná výhoda, co jsem tam zas provedl? Tak to mi říkej, co jsem udělal. Nevadí, mají přesilovku, to ještě dáme. Opravdu to, musíme to jenom tak odpalovat, protože to nemá jinak cenu. Výborný Pavlec. To jinak fakticky nemá cenu. Dobře, pojď, ne. Špatně. Dobře, teď Palát nějakého pocitu povinnosti. Jede. Škoda, malém vybojovalku. Jokinen, pozor na něj, pozor. Cože? Ne, pět, pět na tři. Ne. To se mi vůbec nelíbí, Ne, dobře zblokovaná. Podrž. Ježiši Kriste, to byla hrubka. Ne, dobře. Dobře, Plekanec. Dobře, Pavlec. A Barenka to vyhodí. Tak se mi to líbí. A opět Tukares si tím výjížděním není vůbec jistý. A furt si musíme uvědomit, že... Teď jsem tam trošku sem. Co jsem zas udělal? Hej, tak vidí, to mi říkejte. Co se... The Czechs have a player who is done for the night, a game misconduct. It's a 5-on-3, it's a power play, and it's a chance to do some damage. To není možný, pojď, dobře. Dobře, tu Karask, ten nemá. Dobře. A pojďte, v oslabení 5 na 3, zkusíme dát gól. To je 5 minus oslabení, jo? Ne. Pět minut oslabení. To se mi vůbec nelíbí. To se mi nelíbí. Nakonec Balinka za nás v reálnosti nehraje, takže pohoda. Vlastíval může vyvést. Vezl ale jenom do půlky hřiště. Ne, dobře. Zběněk Michalek, Pavlec, chyt to. Dobře. A Michal rozsíval. Opět nevím, jestli je to Michal, ale hledal jsem to na internetu a nakonec jsem našel Michala. Ale hrajeme jakoby... A 2 sekundy, to už nesmí, už si nevyslí. Takže ne. My jsme 3, oni jsou 4, OK. Jak bych to řekl, to se mi nelíbí. Pojď, škoda, Eliáš, nevadí. Já, teď do svobodyček.
To se mi vůbec nelíbí hrát ve třech. A oni ještě k tomu ve čtyřech. Máš? Eliáš, pojď. Jsem se tady jedinej útočník. Zkus vystřelit. Oh.